První dnešní čtení je z Markova evangelia z první kapitoly, verš 4. až 11. To se stalo, když Jan Křtitel vystoupil na poušti a kázal: Čiňte pokání a dejte se pokřtít na odpuštění hříchu. Celá judská krajina i všichni z Jeruzaléma vycházeli k němu. Vyznávali své hříchy a dávali se od něho křtít v řece Jordánu. Jan byl oděn velbloudí srstí, měl kožený pás kolem boků a jedl kobylky a med divokých včel. A kázal: Za mnou přichází někdo silnější než jsem já. Nejsem hoden, abych se sklonil a rozvázal řemínek jeho obuvi. Já jsem vás křtil vodou, on vás bude křtít Duchem Svatým. V těch dnech přišel Ježíš z Nazareta v Galileji a byl v Jordánu od Jana pokřtěn. V tom, jak vystupoval z vody, uviděl nebesa rozevřená a Ducha, který jako holubice sestupuje na něj. A z nebe se ozval hlas: Ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si vyvolil. Slyšeli jsme slova evangelia podle Marka. A naše druhé dnešní čtení je z knihy Skutků apoštolů z 19. kapitoly, 1. až 7. verš. Zatímco byl Apolos z Korintu, prošel Pavel hornatým vnitrozemím a přišel do Efezu. Tam se setkal s nějakými učedníky. Zeptal se jich: Když jste uvěřili, přijali jste Ducha Svatého? Odpověděli mu: Vůbec jsme neslyšeli, že je seslán Duch Svatý. Pavel řekl: Jakým křtem jste tedy byli pokřtěni? Oni řekli: Křtem Janovým. Tu jim Pavel prohlásil: Jan křtil ty, kteří se odvrátili od svých hříchů, a vybízel lid, aby uvěřili v toho, který přijde po něm, v Ježíše. Když to uslyšeli, dali se pokřtít ve jménu Ježíše Pána. Jakmile na ně Pavel vložil ruce, sestoupil na ně Duch Svatý a oni mluvili v prorockém vytržení. Těch mužů bylo asi 12. Slyšeli jsme slovo Boží. Dnes se v církvi slaví svátek křtu Páně. A k tomu jsou i ty dnešní texty, jak jste si jistě všimli. A pro nás to bude vhodná příležitost zamyslet se nad křtem, a to nejenom nad křtem vodou, ale i nad křtem duchem. Jak jistě víte, probíhá u nás ve sboru katechumenát, na němž se 5 mladých lidí připravuje na křest. A když při první letošní liturgii chceme potvrzovat své závazky vůči Bohu, tak se můžeme každý z nás vrátit ke svému křtu ve svých myslích. Takže nejenom těch 5, kteří tady všichni také nejsou, ale každý z nás si můžeme vlastně připomenout, čím pro nás křest je. O co se tedy jedná při křtu? Tak v první řadě se jedná o jakýsi svátostný rituál, při kterém se křtěnec vědomně hlásí k Bohu, ve kterého uvěřil, a to prostřednictvím víry v Ježíše Nazareckého jako Božího syna, spasitele, který se stává Pánem a Kristem pro každého křtěnce jednotlivě, osobně. Tak to je v tom užším významu, k širšímu významu se ještě dostaneme. Nám dnes pomůže při přemýšlení nad křtem především ten text Lukášův, tedy z knihy Skutků z 19. kapitoly. Apoštol Pavel se v Efezu setkává s jakýmisi učedníky, a protože si není jist tím, čemu ti učedníci vlastně věří a proč, tak se jich ptá, a teď dovolte citát z Bible Kralické, protože tam je krásný přechodník: Přijali jste Ducha Svatého uvěřivše? Tak je to v tom řeckém textu také, tam je také přechodník. Takže to jsou souběžné děje. Přijali jste Ducha Svatého uvěřivše? Otázka, která visí ve vzduchu. Apoštol ví, že ti lidé uvěřili, ale úplně si není jist tím, zda mají s Bohem
osobní vztah, protože přijmout Ducha Svatého je v Lukášově slovníku jakási šifra právě pro osobní vztah s Bohem. Nacházíme to už v Evangeliu a potom především v knize Skutků. Proč vlastně Lukáš používá takovouto šifru a jakou roli Duch Svatý v Lukášově teologii hraje? Tak to by samozřejmě bylo na obsáhlejší pojednání, ale my se podíváme na jeden text ze závěru Lukášova evangelia. Tam, když evangelista líčí Ježíšovo na nebe vstoupení, tak do Ježíšových úst vkládá větu: Hle, sesílám na vás, co slíbil můj otec. Zůstaňte ve městě, dokud nebudete vyzbrojeni mocí z výsosti. A ta moc z výsosti, to je právě to vyzbrojení Duchem Svatým. A v knize Skutku potom to říká tentýž Lukáš trošku jinými slovy, tam klade Ježíši do úst slova: Jan křtil vodou, vy však budete pokřtěni Duchem Svatým. Takže jsou to dvě skutečnosti a to přijetí Ducha nebo také křest Duchem Svatým je u Lukáše termín, který znamená vyzbrojení mocí z výsosti. Není úplně srozumitelné, tak to budeme trošičku teď promýšlet. Je to vlastně další šifra, další takový šifrovaný text, kterým ten Lukáš vyjadřuje nějaké zvláštní boží zmocnění. Díky němuž mohou apoštolové a ti všichni, kteří jsou takto zmocněni tou mocí z výsosti, takže snad i my, plnit úkol Kristových svědků. Bez toho vystrojení mocí z výsosti, neboli bez toho přijetí Ducha Svatého, to prostě neúčinkuje, nefunguje. Je to svědectví pouze takové knižní, teoretické. Teď to vyzbrojení mocí z výsosti, tak to je vojenský termín, výzbroj je termín armádní, výzbroj je důležitá pro vojáka. A zase ten obraz známe velmi dobře, možná vám už teď naskakuje list Efeským ve vaší mysli, kde pisatel popisuje tu boží zbroj, kterou si mají jeho adresáti obléci. A používá tedy podobný slovník jako Lukáš. Vyzbrojení moci z výsosti a pisatel toho listu Efeským říká, vezměte na sebe plnou boží zbroj, abyste se mohli v den zlý postavit na odpor, všechno překonat a obstát. Jako kdyby předpokládal, že nás čekají zápasy, boje, že ten život Kristových svědků není vždycky úplně jednoduchý. Tím zlým dnem, pro který se máme vyzbrojit, má pisatel na mysli všechny zkoušky, obtíže, trápení, které nás v životě potkávají. Bibličtí pisatelé velmi dobře vědí, že náš život nebude sledem harmonických událostí, ale naopak, že je často plný konfliktů, nejistot, bolestí, strachu a překážek. A překonat to všechno, zůstat přitom čestný, spravedlivý, slušný a poctivý a navíc se chovat jako Kristův učedník, tak to vůbec není snadné. A ten pisatel listu do Efezu navíc v souladu s dobovým chápáním světa jako kolbiště sil dobra se silami zla, zápasu těch různých mocností, všechny ty překážky a životní zkoušky vykládá jako ďáblovy svody a varuje, a teď budu citovat zase, nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám a všemu, co ovládá tento věk tmy, proti nadzemským duchům zla. A tady už cítíme, že je to jakoby vážné, že opravdu nějakou zbroj potřebujeme, nějaké to zmocnění z výsosti, tedy z hora.
Možná nám to také pomáhá, když si to takto pojmenujeme těmi duchovními termíny, nějak se vyrovnat s různými silami, které nás přesahují. A to můžou být třeba zlé politické síly. Někdy můžeme být úplně na nervy z toho, co se třeba děje v politice. Nebo když vidíme, že někdo chce zničit liberální demokracii a prosazuje nějaké fašistické nebo jiné zlé ideologické učení, tak tam už si můžeme říct, to už je něco, co zavání nějakou mocností zla. Ale někdy máme pocit velké nejistoty a strachu třeba z různých ekonomických procesů, z nějakých krizí, z inflace, nebo vnímáme válečné štváče a teroristy, kteří jednají úplně absurdně a iracionálně. A zase se jakoby dotýkáme mocností zla. Nebo propaganda, která působí přes internet a přes další nějaká elektronická média, čínská, proruská, všechno to další. Můžeme si říct, no to jsou přece také síly, vůči kterým já nemám prostředky, jak se jim bránit. Šiřitele konspiračních teorií a různých fake news, to všechno nás vlastně chce postavit proti druhým lidem, abychom v nich neviděli své bližní, ale nepřátele. A to je přesně to, co dělá ďábel, co je vlastně v dikci těch mocností zla. A nám nestačí dobré vychování a dobrá vůle, abychom obstáli v zápase s těmito silami. My proto prostě potřebujeme vyzbrojení z výsosti. Potřebujeme tu boží zbroj, potřebujeme mít Ducha Svatého, který nás bude přes tyhle všechny negativní věci přenášet a pomůže nám to dobře zvládnout. Dnes je velmi těžké odhalit, co je pravda a co je lež, kdo je pravdivý a kdo je lhář. A tak z toho listu Efeským víme, že máme být obrněni pancířem spravedlnosti, že máme tedy žít svůj život v pomoci druhým, že si nemáme ty lidi škatulkovat podle jakýchkoliv kritérií, ale prostě máme být vždycky hotovi k pomoci těm, kteří to potřebují, ať je to kdokoliv. Máme být obuti k pohotové službě evangelia pokoje. To znamená, že máme přinášet do svého okolí smíření, harmonii, odpuštění, až nadpřirozený nadhled a moudrost. A cítíme, že to není vždycky v našich silách. Zvláště, když máme povahu, která není zrovna klidná a pokojná. Štítem víry máme uhašovat všechny ohnivé šípy toho zlého. Víra v boží svrchovanost, víra v jeho dobrotu a lásku ke všem. Víra v Krista, to je ten štít víry. Víra v toho, který smířil na kříži svět se sebou, to je hlavní nástroj k likvidaci všech těch provokací ze strany zla. A máme přijmout i přilbu spasení, tedy jistotu, že svět a náš vlastní život neskončí nějakým kataklizmatem, nějakou katastrofou, ale že bude nakonec obnoven, že před námi je vzkříšení a přebývání v boží blízkosti. A konečně máme také přijmout meč ducha, tady je ten duch vysloveně pojmenován, jímž je slovo Boží, abychom stále měli prostředek, jehož pomocí můžeme porážet všechnu malomyslnost, skepsi, rozbroje, útoky vůči někomu, kdo udělá z toho druhého nějakého nepřítele. Boží slovo nás vždycky může zorientovat a vždycky nás může ochránit a vždycky nám může dát prostředky pro to, abychom nepodlehli. Být takto vyzbrojen není vůbec samozřejmé. Nestačí totiž jenom věřit v Boha. Formálně být křesťanem, účastnit se bohoslužeb, abychom obstáli v životních situacích, abychom při pohledu na utrpení, bolest,
nemoci anebo všelijaké změny klimatu nepropadly malomyslnosti, tak potřebujeme něco víc, potřebujeme to, co Lukáš nazývá moc z výsosti. Duch svatý, kterého máme přijmout, máme po něm toužit. Máme vědomně se k tomuto duchu přihlásit. Přijetí Ducha svatého je přijetí Boží moci, jeho svrchovanosti, ale především také přijetí Božího pohledu na svět, abychom vnímali svět a druhé lidi tak jako Hospodin. A teď se vraťme ke křtu. Být pokřtěn vodou je symbolické jednání, při němž jakoby zanechávám ve vodě svou špatnost, svou minulost, své hříchy, své sobectví a potom se nořím k něčemu novému. Když Pavel křtí ty Janovy učedníky ve jménu Pána Ježíše, tak jak jsme to slyšeli v tom textu, znamená to, že oni se stávají Ježíšovými učedníky, následovníky a svědky. Už tedy nejenom Janovými učedníky, ale především Ježíšovými učedníky. Mezi Janem a Ježíšem je propastný rozdíl. Jan řeší to, co člověk dělal špatně. Řeší minulost, ale nedává sílu k novému životu. Myslím Jana Křtitele. Prostě on křtil k pokání, a to je důležité, ale nedával těm lidem sílu, jenom jim říkal, buďte takový, ale my víme, jak je to s těmi dobrými radami. Proti tomu Ježíš nejen odpouští to minulé zlé, ale současně ospravedlňuje, činí člověka způsobilým ke společenství s Bohem, dává naději, kterou je ta vize budoucího přebývání Boha s člověkem, a aby měl Kristův učedník sílu žít ten nový život, tak Kristus sám ho křtí Duchem svatým. Ve vyprávění skutků je to podáno tak, že když na ty učedníky Pavel vložil ruce, sestoupil na ně Duch svatý a oni začali mluvit jazyky a prorokovali. To, co jsme slyšeli z toho ekumenického překladu, je trošku takový zašmodrchaný text, že mluvili v prorockém vytržení. Tam je vyloženě, že mluvili jazyky a prorokovali. A to je právě křest Duchem svatým, kdy je člověk vystrojen z výsosti, aby obstál. Křest vodou bez tohoto zmocnění je vlastně pouhý symbol. Svátostí se stává právě tím, že ten, kdo je pokřtěný, je Duchem svatým naplněn a vyzbrojen. Člověk to nemusí cítit, ne všichni přitom začnou mluvit jinými jazyky, ne všichni prorokují. Tehdy navíc ty jazyky a to proroctví, to byla znamení, že Duch svatý byl skutečně na ty nové pokřtěné, kteří byli pokřtěni ve jménu Ježíše Krista, opravdu seslán, a že od této chvíle patří do církve, protože většina církve pořád byla tvořena Židy a pro ty Židy to bylo velmi těžké přijmout to, že do toho společenství jsou přijímáni i pohané anebo lidé odjinut. Ale pro nás je podstatné, abychom tím Duchem svatým skutečně byli pokřtěni, abychom skutečně Ducha svatého měli. A já věřím tomu, že kdo po tom úzkém spojení s Bohem touží, takže Pán mu to dá, protože Bůh je dárce života a on nás chce zmocnit k tomu, abychom žili pěkný a kvalitní život, jak o tom tady mluvíme. A to je pro mě velmi důležité. Všichni, kdo jsme byli pokřtěni ve jméno Otce, Syna i Ducha svatého, my používáme při křtu tuto trojiční formuli, obdrželi jsme všechno proto, abychom byli na světě Kristovými zástupci. A my sami se přitom můžeme cítit slabí, nehodní, nedostateční.
Možná je to mnohem lepší, než když se cítíme silní a pověření a vystrojení. Varovným příkladem jsou třeba ti učedníci, kteří se cestou do Getsemane, když provázeli na té poslední cestě Krista, hádali o to, kdo z nich je větší. Tak tohle myšlení kéž od nás Pán Bůh vezme. Ale ten pocit nehodnosti nesmí vést k rezignaci a nikdy by nás neměl vést k tomu, že odejdeme z Kristových služeb, ze společenství. O křtu se někdy mluví jako o znamení smlouvy. Já se musím přiznat, že mě ta smluvní teologie není úplně blízká, je mi to trošku cizí. Křest je pro mě prostě jedním z projevů Boží milosti. Je to akt Boží milosti. Na začátku jsme o něm mluvili v tom úzkém významu jako o svátostném rituálu, a tak teď závěrem ještě ten širší obsah toho, co je křest. Je to ztotožnění se s Kristem, jak v jeho smrti, kdy ve víře umírá vše sobecké a zlé, ale je to také ztotožnění se s Kristem v jeho vzkříšení. Křtem jsme tedy vstoupili na cestu vedoucí k lidem, na cestu porozumění, povzbuzování, odpuštění a přijetí. A na téhle té cestě svědčíme o Boží lásce. Je to cesta naděje, protože na jejím konci je setkání s Kristem. A k tomu všemu se dnes můžeme opět přihlásit. To všechno dnes můžeme v té liturgii, která nás čeká, znovu aktualizovat. Znovu si připomeňme, že jsme byli vystrojeni mocí z výsosti. Že máme Ducha Svatého, že je s námi, že to s námi nevzdal. A není tak úplně závislý na nás, na tom, co mu slíbíme nebo neslíbíme. Ale je to skvělé, když můžeme spolupracovat se samotným Hospodinem.